Tak vítejte, borci, u dalšího let's playe. Co dneska budeme dělat? Podíváme se na let's play. Na co jiného bychom se taky mohli podívat, že? Viď, Thailandu. Na mě se dneska dívat nebudem. Dobře, co tady máme? Máme tady Village. Máme tady kamaráda Pilsnera. Doporučuju. Nikdy nesklame. A máme tady další spoustu kravin. Jak to dneska bude prohýbat? Prohýbat se to bude pořádně. Já už jsem totiž tady vypil flašku dobrého jahodového sektu. Ano, potěšila. Dobře. Tak jo. Tady mám ještě vůni. Co já vám ještě všechno neukážu? Tady mám na fisting takovou velice luxusní pěstičku. Ups. Dobře, ty vole, já bych měl držet hubu, já. Upravit se, počkat. Ano. Jo. Dobrý. No i když ne dobrý, ale tak no jo, lepší už to nebude. Dobře. Takže. Co se změnilo, jak vidíte, tak tady upgradeuju si witchku. To není witchka, to je queena na level 4, už bych neměl pít, ty vole, to pivko je ještě plný. A co tady máme? Máme tady kanona na levelu 11. Jak se zazumuje, Tohle to si musíme pustit. Tak to byl kanon? Ano, dobře. Level 11. Dobře. Černý, celý černý. A pak, že diskriminujeme. Podívejte se na to, černý mortáry, černý ty vole. Dobře. Já jsem ještě nespravil to Z-ko a X-ko, no to je jedno. Podíváme se aspoň na někoho. Momentálně nemůžu nic postavit, protože tady máme všecko. Já se musím podívat, kdo mi napsal na Skype. A podívejte se, máme tady, já jsem dneska pořádně nahrál, protože jsem na vás čekal. A upgradeoval jsem si, tyjo, Dark Barracks. A můžu dělat vičky. Já musím darovat lukostřelce, vyjde to na tu vičku. Ale jo, vyšlo to na ní. Vyšlo to na ní, mám ji tam. Nevyšlo to na ní, já potřebuji 4 vičky, jak to, že mám jenom 3. Ach jo. Musíme obětovat Barbara, nebo počkat, podíváme se, hele, vydržte chlapi. Já tady udělám find a match. A eteknu někoho aspoň z pěti. Tyjo. Abych měl konečně místo na tu vičku. Tak jo, vička je tam. Ano, je tam 4 vičky. Tyjo, to bude jízda. Hle, zkusíme útok potom s ní. Co teda minulý týden? Minulý týden jsem byl na koncertě Nine Inch Nails. Pozor, tady pouštím video. To byla jízda, panečku, tyjo, to byla jízda. Snad se ještě někdo dívá na ten let's play potom, tyjo, co jsem to pustil. Mm.
Tak jo, borci, hele, já tady mám teda let's play, ten minulý let's play tady nějací borci psali. Lukadlo, proč mě neberete do klanu, jsem level... Hele, Ondřej, Festo, já nevím, jaký máš nick, napiš do... My máme facebookovou stránku Czech Lions, najdeš ji takhle, když dáš facebook.com/czlions, jako czz Lions, a tam mi můžeš napsat a můžeme to prodiskutovat. Máme momentálně... Momentálně máme, my jsme totiž hodně, máme 20 volných míst, ale tady jde opravdu o seriózní místa, jo, podívejte se na ty levely, co máme. My hrajeme momentálně Clan Wars a chceme je vyhrávat, takže bereme opravdu hráče jenom, co hrajou aktivně a mají level 50+, nebo aspoň 55+, jo. Takže, jako určitě my chceme nový hráče, ale musíte opravdu aktivně hrát, my to chceme prostě zvednout tu úroveň klanu. Jinak jsem teda povýšil Kuboucha a tak různě. A honem se podíváme na ty Czech Camelot, borče, hele, Czech Camelot se asi nepodívám na klán, protože tam je Zetko. Zkusíme to napsat. No nic, sorry. Já to dělám příště, já jsem to už měl zařízený, ale já si aktualizuju celkově BlueStacks, protože na laptopu oni změnili ty klávesy ze Z a X na šipku nahoru a dolů. A... Dobře, podíváme se, čekám, Czech Lions, Lukadlo, tady jsou nějaké odpovědi na YouTube. Chuck Norris City, hele, nevyhodili jsme tě, sorry, já se mrknu. Hele, asi jo, jsi nehrál ve Clan Waru, sorry, my vyhauzeme lidi, co nehráli ve Clan Waru, a mají menší donate než request, jo, že dávají méně jednotek než požadují. Protože my jsme minulý Clan War zase prohráli asi o 3 body, což je jakože pěkně na hovno. CZ Active, Tailang, podíváme se na Tailang, lásko, koblíšku. Na tebe se musím podívat. Ty vole. Jestli se na tohle to někdo dívá. Tak jo, Tailangu. A kde pak jsi, Čunťo? Tady je Tailang. Ty jo, já se vůbec nemůžu soustředit, když vidím ten tvůj Clan Castle. Dobře. Ty vole. Jo. Hele, dobrý, super je mít ty wizardy u těch storageů, to je nejvíc potřeba kvůli goblinům. Kdybych tě napad? Já bych tě napad asi zleva. A jsem dal tady tuhle tu air defense, protože jakmile jsem dáš air defense, tak můžeš andělama tady léčit. A když bych vybral tu polovinu, tak bych pak u toho dalšího air defenseu, v podstatě už mi to je jedno, protože mám půlku sebranou, ale je to dobrý, máš to dobře udělaný, já nevím, co bych tomu dodal. Ne, fakt nevím, protože to je ty vole Town Hall level 7 a jako na to ty zdi, ty jo, šestky, sedmičky, no to mě poser, hej. To já mám ty vole šestky a jsem rád, hej, sedmičku mám jenom ve středu, ale to máš hodně dobře udělaný. To máš jako fakt dobře udělaný. Tak ty musíš vidět sám, já si myslím teda, že tě moc lidi asi neníčí, protože tohle to je jakože fakt hardcore, ty jo, to je fakt dobrý. Hele, Slovakia. Podíváme se na Slovakiu, tam není žádný Zetko. Já to příště upgradeu a už to půjde, jo, už to půjde, fakt, mrzí mě to, sorry. Surč. A hráč se jmenuje Enderking. Enderking 79. Enderking 79, ja. Aber Alter, ich kann dich nicht finden. Ich hab gar keine Ahnung, wo du bist. Slowakia.
Ender King. Ich suche dich, aber... Ah, hier ist er. Na, cool. Hast du Glück? Hast du wirklich Glück heute? Okay, also dein Clan... dein Clan-Castle in der Mitte. Das ist vielleicht gut, ja. Das ist gut für die Troops. Also für die Soldaten und für deine, deine Soldaten halt. Aber ich denke... Ich denke... ich finde das gut. Gut. Ja, geil. Also was soll ich sagen? Das ist halt, halt gut. Du hast den Wizard Tower da in der Mitte. Es schützt die, die Gold Storage und Elixier Storage. Storage. Also ich denke, das ist ganz in Ordnung, Alter. Ich denke, das ist gut, wirklich. Aber sonst. Ja, das ist halt ein Farming Village. Was willst du haben, ja? Ich bin zufrieden. Takže zkrátka, dobrý. Dobrý, chlape. Jo, hele, ne, dobrý. I když toho Wizard Tavra bych možná dal trošku víc do středu, aby opravdu mohl útočit na Elixir Storage i na ten Gold Storage, jo. To je důležitý. Takhle má jenom ten rozsah na Gold Storage, ale dobrý, dobrý. Jawohl, mein Kommandant. Sehr schön. Takže koho tady máme dál? Slovakia Home, ty vole. Xero, to je jako Skero, ty jo. Hulíš trávu. Slovak, ale no tak, ty jo, hele chlapi. Slovakia Home. Ich suche dich. Xero. Xero. Xero, jo, porče. Určitě tady prohoď Air Defense s tím Wizard Towerem, aby si měl dosah toho Wizard Toweru na ty Elixir Storage. Tady to je možná dobrý. I když já bych asi prohodil Clan Castle a tenhle ten Wizard Tower, každopádně bych to asi jinak udělal celou tu zeď. No, zeď ty vole, village. Protože dobře, ten by měl být ve středu, ale zase jak to chceš udělat, že? Když přehodíš tady ten Clan Castle, chlapi, tak ho máš zase na kraji. A když ho máš na kraji, tak to je na hovno. Protože na tebe zaútočí, víš? Takže já bych ho hodil tady, nevím, někam jinam. Každopádně Wizard Tower do středu, aby... Wizard Tower by se opravdu hodil... Ty vole, ty máš tady Wizard Tower. Aha. To je pak blbý mít tady dva vedle sebe. Zkusit to nějak předělat, hele, podívej se na net, jestli jsou nějaký návody, jinak jako ta village je jinak dobrá, samozřejmě ta village je super, jo, co dodat. Ale já věřím, že určitě na ten level by se našla nějaká lepší na internetu. A ještě se podíváme na Hang An Kukučka, protože ten prosil, ať se na něho podíváme. Slovakia. Klan B. Počkej, já si špěním. Tak jo, Slovakia Clan B. Honza... To máš jako nick Honza Kukučka. Já nahrávám. Dobrou noc. Honza Kukučka, borče. Ale... Možná nás nikdy navštívíš, my nestojíme o lidi, co nás možná navštíví, my stojíme o seriózní hráče, co s náma budou hrát. Ale Honzíku, Kukučko, sorry, ale nejsiš tady.
Už jsem tady. Dobře, borci. Každopádně my tady máme další Clan War. Já jsem strašně chtěl si přidělat vesnice, ale neměl jsem na to čas. Ale já to musím udělat, protože tady tohleto je zoufalství. Já už tady peru ty věže, kam můžu. Podívejte se, tady mám tyho air defense úplně někde v háji. A jako pořádně líp to fakt nejde. Upgradeuju si Army Camp, jak vidíte, tak jsem si tenhle ten už upgradenul. Teďkom, tyjo, jsem rád za to. Hele, já vydělávám za den asi 4000 Dark Elixirů, což je docela jakože solidní luxus, když si to vezmete, jo. Jako fakt, tady mám, hele, tady vidíte, jak si můžete loadovat X-Bow, a taky můžete přepínat, jestli, jak vidíte, když je přepnete na zem, tak mají větší dosah, ale když je připnete na air a ground, tak mají menší dosah, ale můžou zasahovat i do výšky. Takže, co bych chtěl, já si dodělám ty děla, protože děla jsou levný, děla stojí jenom 3 miliony 200. A pak bych si chtěl udělat tady tyhle ty Archer Towery. Mortary už mám. Tak uvidíme. Dobře. Tak na co se mrknem, chlapi? Hele, já jsem si zapomněl připravit typ dne, jak jsem vždycky říkal typy. Hele, příště bude další typ. To zase něco najdu. A jinak. Dobře. Tak jo, chlapi, hele, květinky tady mám. Ale. Teď si upgradeuju teda tu Queenu, to chci na level 5, až ji budu mít na level 5, tak si dám Barbarian Kinga na level 10. Až budu mít Barbarian Kinga na level 10, tak se uvidí. Gamebox, vidíte, jak mám 900, skoro 900 diamantů, protože utrácím. Tak jo. Mrknem se na to, hele, zkusíme na někoho zaútočit s těma vičkama. Na to se nejvíc těším. O, tyjo, tohle to je úplný fail. No, to je ještě větší fail. S tím si můžu vytřít zadek, tyjo. Máme 7038 tisíc. Jdem do toho. já si hlavně myslím, že to vymlátím, ale jo, oni mají dost Dark Elixiru, tak jdem na to. Ale já si hlavně myslím, že bych to vymlátil bez těch viček. Ano, tak, chlape, jdi tam, jdi do středu, ty jo. Ty vole. Tak jdem na to, vičky. Hele, to je první útok se 4 vičkama, jakože fakt nekecám. Honem. Já potřebuju boostnout, kde mám toho Barbarian Kinga, tyjo, vlevo. Prosím tě, hele, jděte doleva. Nebo hlavně za tím Barbarian Kingem. Jo. Kde mám ty vičky, asi ještě boostnu. Ty vole.
ten borec, ten se bude solidně dívat, až to uvidí, tyjo, kdo na něho zautočila. Ach ne. Honem, pivko. A anděla, proto sem, leď tam, chlape. To je radost. Hele, to bych mohl teoreticky vymlátit celý, ne? Bez větší pomoci. Honem. Ale pozor, mě jedna chcípla, slyšeli jste ten skřekot? Ale no tak, Víčko, per to tam. Hele, tyjo. Ach ne. Ale ne, ale to mi říkají, že to dělají sejme na jednu ránu. Mě tady zbylo 180 dark. Ale stihnu, podaří se mi to. Sundat? Dark Elixir Drill? Jestli mě nezabije na jednu ránu, tak by to mohlo jít. Ach jo. Vičky jsou úplně na hovno. Ohodnoťte hru, ty vole, polipte mi prdel, hej. Never. Borci, takže takhle se nemá hrát, jo. Já teďkom ještě, co bych chtěl dodat, jelikož si šetřím elixír normální, tak jsem si úplně zrušil kouzelníky a už asi týden s nima vůbec nehraju. Místo toho si dávám tady 10 těch giantů a pak vždycky jenom dva bombry, tady tuhletu andělici, jo. Teďko jenom jednoho bomba, ty vole, to by byl trošku problém. A jinak takhle, a zbytek prostě, já nevím, tak nějak středně, jo. Jinak teda... Jinak teda, co dodat, no. Já si to, hele, mě za 2 měsíce končí zkouškový a všecko možný a já si myslím, že budu mít spoustu, hele, to se budete divit, kolik budu mít času na let's play. To bude nářez. Tady vidíte Wizard Tower level 7, to je super, hele. Mně to přijde, jako kdyby to byl nějaký posmrkaný, tady tyhle ty růžový. Tohle to vypadá daleko líp, ale... Jinak jsem četl, že se nevyplatí si vůbec kupovat Xbowy. Xbow stojí 3 mega a na tom levelu 1 stojí úplně za prd. Potřeba je aspoň level 3. A teda... Jinak, co se může mrknout, lukadlo, hele, co mi dali, co mi, je, pěkný, já bych měl taky donatovat. Jinak si ještě musím samozřejmě změnit, tyjo. Ten village, protože to je katastrofa, co mám teďkom, jsem si dělal takovou nouzovku. Jo, takovou vidíte, trošku fail, ale no jo, no. Já si to předělám, jakmile budu mít víc času. Jako já fakt na to myslím, já myslím i na ty let's play, na ty myslím hodně dlouho. Ale prostě není nějak pořádný čas. Hele, borci, tak díky za koukání.
Díky za koukání a prosím vás ještě, ty vole, hele, vysvětlete mi, napište mi to, proč mi nějací kretení dávají dislikey. Jo? Hele, borci, když jste takový jakože frajeři, že mi dáte prostě 3 dislikey, ty vole, tak mi napište do chatu proč. Jo, jako mě to je v podstatě fuk, vy to kazíte ostatním hráčům, protože ono samozřejmě záleží na tom poměru lajků a dislikeů, jak to bude YouTube hodnotit, jestli ty videa dá do popředí nebo do pozadí. Mně to je opravdu jedno, já mám svoje odběratele, já mám lidi, co mi píšou, abych natočil další video, jsem rád, že jim to dělá radost. Ale jako uvědomte si, že vy to neděláte pro mě, jo? Vy to děláte pro ty ostatní hráče, co prostě pak třeba tohleto video z tohohle důvodu neuvidí. Ale jako já akceptuju, já respektuju každého ostatního hráče, třeba Elixe. Já ho respektuju, hraje dobře, má super level, má pěkný videa, to poslední, to se mi líbilo, to jsem mu psal dokonce do komentářů. Je to hráč, je to prima. Ale tak proč nemít víc těch hráčů na vyšší úrovni, prostě víc než jednoho, jo? Já to nechápu, mně to přijde takový, jakože, že mě dislikují lidi, co koukají na Elixe nebo něco takového, protože co mi psali do komentů, jakože Elix je lepší, no ať je lepší, ale to přece není důvod se nekoukat na mě. Jako já nevím, já to dělám pro hráče, já to nedělám pro sebe. Já se opravdu snažím, já jsem si tady vyhradil prostě půl hodinku a snažím se to nějak jakože konstruktivně prostě udělat a snažím se těm hráčům poradit. Ale prostě aby mě lidi dislikovali, jako come on, prostě co, kde to jsme? Jo. Nevím, mně to přijde takový ujetý. Každopádně, hele, všem díky. Mně na vás opravdu záleží, já chci ty videa dál dělat. Jsem rád, jsem neskutečně rád, že mám tolik odběratelů. Každý den dneska se mi snad přidali, já nevím, jestli 5 dalších odběratelů. Já jsem čuměl, mi to chodí na mail. Já si říkám, ty vole, to je nářez. Já jsem za to fakt neskutečně rád. Já jako člověk je rád, když může něco dělat, co ho baví a ještě to dělá radost ostatním hráčům, jo. Takže každopádně díky, pište návrhy, pište znovu, kdo chce vidět, napište hezky, protože já se opravdu dívám na lidi, co jim na tom záleží, co mi napíšou, ano, podívej se mi na vesnici, budu moc rád, nebo něco takového. Těm se rád podívám na vesnici, jo, ale jako časově se asi nedají všichni stihnout, ale já do toho dávám, co můžu. Jo, já i takhle, já mám tady separátní stream na tom mikrofonu, separátní stream na webkameře, separátní stream na monitoru a než tohle to všecko se synchronizuju, aby to opravdu ve stejnou časovou chvilku hrálo, to mi trvá taky docela dlouho, to mi trvá skoro tak dlouho jako ten let's play. A teďko ještě tam do toho musím dát 2 videa, dám do toho tu písničku z toho Canon a pak ještě to video jedno. Takže jako není to hračka, ale nebo hračka to je, ale trvá to, je to zábava každopádně. Takže hele chlapi, co dodat? Já nevím, já bych nejradši, kdybych něco mohl, tak bych klidně vyhlásil nějakou soutěž, jo? Že bych nějakým prostě jako klukům, co se na mě koukají, klidně prostě dal 500 gemů. Ale bohužel, kolik stojí 500 gemů, ty jo? No, 5 euro, to bych mohl udělat. No respektive nebo někomu poslat, to nevím jestli vůbec jde, poslat na účet 5 euro. Ale uvidíme, o tom zkusím popřemýšlet, každopádně mějte se hezky borci. A zase někdy. Čago, peace, love.